Ahoj kluci, ahoj holky. Krásný dobrý den, milí rodiče. Opět vás zdravím a posíláme další Saleskové tvoření. A protože 8. června slaví svátek svatý Medard a k Medardovi se váže jedna velmi známá pranostika, Medardova kápě, 40. kape, tak jsem si lámala hlavu tím, jak dnešní tvoření propojit s tou vodou kapání. A pak jsem na to přišla. Říkala jsem si, že bylo krásné vyrobit si takováto krásná voňavá mídla. A jsou taková trošku hýbací, želatinová. A myslím, že všechny věci, co k tomu budou potřeba, máte většinou doma. První věc, kterou budeme potřebovat, je formička. Ideálně je nějaká silikonová na led. Pokud nemáte silikonovou formičku, můžete si vzít i nějaký kelímek, skleničku, bude to také. A já, protože chci mít v některých mídlech trošku kvítí, tak se mám tady krapítek bezu. Dám si tam pár zrnůček nebo pár kvítků bezu. Tak mám tady i voňavou levanduli. A ostatní necháme takhle prázdný. Forma nechystána. Tak, do misky si nalejeme vroucí vodu. Poproste maminku nebo tatínka, ať vám uvaří opravdu v rychlovarné konvici vodu. A pozor, ať se nespálíte. Zhruba 3/4 hrnku. Tak tam přidáme želatinu. Celý sáček. Já jsem doma našla želatinu pouze na vajíčkovou tlačinku, ale věřím, že by šla vzít i želatina, dortová želatina. A teď to chceme rozmíchat. Není to ještě úplně ideální, ale věřím, že už to bude. Dále toho nalejeme 3/4 hrnku sprchového gelu, který máte rádi, nebo nějaké tekuté mýdlo. A znovu mícháme. Aby to mělo lepší trvanlivost, přidáme i lžičku soli. V této fázi už můžeme, pokud budou chtít ta mýdla průhledná, začít formu pát. Mně se osvědčilo do těchto malinkých formiček to nalévat takhle lžící, ale určitě by to šlo i nalít. A protože budu chtít, aby některá mýdla byla i barevná, přidám já mám tady potravinářskou barvu, je možné vzít i, jestli máte přímo barvu do mýdel doma, někdo možná. Promíchám, podíváme, jestli se mi ta barva líbí, jestli je spokojená. A opět paní. Pro další efekt už nám přidat trošku třpitek. Ta mýdla se nám potom budou krásně třpitit. Opět promícháme a vyzkoušíme i třpitkovou verzi. A pokud jste začali nějakou světlejší barvičku, tak můžete popřemýšlet, jak třeba funguje míchání barev. Já když přidám do té růžové barvy trochu modré, tak by mě mohla vzniknout lehce fialová. Už je potom jenom na vás, jak se s tím vyhrajete. A když se podíváte, já mám tady celkem dost bublinek. Těch bublinek se snadno zbavíte. Když vezmete trochu lihu, dáte se do nějakého rozprašovače a jemně postříkáte, tak hnedka ty bublinek tam bude daleko. Dobré. A teď už nezbývá, než to vzít a
přenést někam opatrně do ledničky a tam to nechat 2 hodiny opravdu vychladit. A až se to vychladí, tak ono nám to i stuhne. A za 2 hodiny se to opět potkáme. Tak 2 hodinky nám utekly jako voda. Krásně nám to v lednici stuhlo. A teď to pojďme zkusit vyloupnout. Já už jsem tady nevydržela a musela jsem to vyzkoušet. Ale abyste viděli, že to opravdu jde. Tak. Jedno s levandulí. Takové růžové. Se třpitkama. No krása. Podívejte. Jenom pozor, moc krásně to voní, ale jí se to nesmí. To bychom dopadli jak pejsek z pohádky o pejskovi a kočičce, když to mýdlo snědla. Ale my víme, že mýdlo je na mytí a můžeme vyzkoušet a opláchnout to ve vodě. Jestli tím vůbec jdeme jít. Podívejte, krásně to klouže. Pokud mám třpitkový, tak mi tam malinko zůstanou třpitky a to pak ve vodě opláchnu. A i to v té vodě krásně vypadá. A pokud budete chtít, aby vám ta mídílka chvilku vydržely, vemte nějakou skleničku, dejte si je do skleničky a aby vás i v létě osvěžili, tak je můžete nechávat v lednici. Vydrží vám tam déle. Mějte se moc krásně, užijte hrátky s vodou a ať vám moc neprší. Ahoj.